Dobrý den, pane profesore, co je nového v literatuře? Tak, poslouchej, vyšlo pár moc hezkých knížek, které stojí, jsou stojí za to si přečíst. Jaké knihy, pane profesore? Třeba Babička, poženěny Nicové, je pěkná knížka. Co se vám líbí na Babičce od Boženy Němcové? Mně se nezdá, že tam ze knize je něco kolonského, co bych nedoporučoval k vnímání. Proč tam ta Viktorka ješí jako holčička? Ale je to na mě trochu moc. Jaký je váš oblíbený citát Babičky, pane profesore? Tuto věc. Tuto věc. Tuto věc. Dobrá hospodinka skočí se svojí.